Vodík je nová éra nejen v dopravě. Proto jsme na Ministerstvu průmyslu a obchodu připravili vodíkovou strategii České republiky. Po schválení se vodíková strategie stane manuálem pro všechny, kteří chtějí využít potenciál čisté a obnovitelné energie. Chceme dekarbonizovat. Chceme udržitelnou budoucnost. Chceme více využívat vodíkové technologie u nás, v České republice. Jsem nadšen. Nadšen, že se nám to podařilo a že jsme měli možnost ještě před koncem této vlády vyjít ven s vodíkovou strategií. A v zásadě všichni se shodujeme na tom, že to je obrovská výzva a že nesmíme být dneska pozadu. Vodík vnímáme jako příležitost, jako obchodní příležitost. Vidíme ji jako příležitost obou našich strategických pilíří, jak proměně výrobního portfolia, tak poskytování služeb našim klientům. Máme ambici dělat vlastní vodíkové projekty. Primárně vidíme naši roli ve výrobě vodíku, výrobě zeleného vodíku. Hmatatelně se v současné době zaměřujeme na výstavbu plnících stanic vodíkových. V současné době máme v realizaci 3 plnící stanice, Litvínov, Praha a Brno. V letošním roce bychom měli otevřít první 2 plnící stanice v Litvínově a v Praze na Barrandově a počátkem příštího roku v Brně. Prvních 15 vodíkových autobusů v roce 2024. Prvních několik vodíkových souprav železničních po roce 2025. This alternative fuel infrastructure regulation is not a directive anymore, it's a regulation that asks member state to provide for 150 every 150 kilometers a refueling station, hydrogen refueling station, in order to enable hydrogen-based road mobility. Do roku 2025 plánujeme globálně prodávat přes 110 000 vozidel poháněných vodíkovým palivovým článkem ročně. Do roku 2030 pak až 700 000 jednotek FCEV, tedy Fuel Cell Electric Vehicle. Naším cílem je připravit i ve spolupráci s kolegy z Ministerstva průmyslu a obchodu nejenom energetickou legislativu, energetický zákon, aby vůbec vnímala, že není jenom zemní plyn, ale že je i vodík, ale taky, aby připravila podzákonné právní normy standardizující kvalitu plynu a pro nás, abychom byli schopni adaptovat technické pravidla pro plyn. Otázka využití vodíku hlavně závisí na ceně a my proto musíme hledat způsoby, jak tu cenu minimalizovat, jak zajistit maximální efektivitu. Naší snahou je rozjet tu novou ekonomiku a zajistit, aby ten součet té upadající staré a rozjíždějící nové ekonomiky byl v podstatě mírně rostoucí. Vodík má velký potenciál. Má velký potenciál nejenom jako zdroj, řekněme nosič energie, ale také pro ekonomiku České republiky, ekonomiku světovou. Pokud chce dekarbonizovat, pokud opravdu chceme udržitelnou budoucnost, tak pak potřebujeme i vodík, aby nám pomohl jako jeden z prvků v tom celém balíčku, tak abychom ty cíle ambiciózní, které jsme si stanovili, dekarbonizační, tak abychom je byli schopni naplnit. Ministerstvo průmyslu a obchodu musí být garantem nejnovějších technologií. My jsme z rezortu udělali dneska lídra inovativnosti, a je to ta instituce, která musí držet dlouhodobě nejenom v České republice, ale i ve světě prapor inovativnosti.